Polámal se. Ví to? O půlnoci. Mravenčího. Doktor klepe díčko. Potom píše recepis 3krát denně, kostku cukru, bude jako rys. Dali prášky podle rady. Mraveneček dal. Celý den byl jako v ohni, celou noc jim. A jak proplakal? Tak proplakal. A 4 stáli u postýlky. 5. těšil. Neplakej. Pofoukáme. Bude? Hej. Pofoukal mu. Pohladil ho na čelíčko. A mraveneček ráno